A máme tu autočasí. Řekněme si upřímně jednu velkou a důležitou věc, která souvisí s elektrickými auty. To totiž budou brzy jediná auta, která budeme moci jako obyvatele nádherné Evropské unie vlastnit. Je to proto, že vaše současné auto prý otepluje naší planetku a to elektrické ji naopak ochlazuje. A jestli je to skutečně pravda, úředníka v Bruselu demokraticky nezajímá. Stejně tak ho nezajímá, kde a jak vyrobíme elektrický prout do potenciálně tak velkého množství baterek, které bude potřeba neustále pro nabíjení těchto elektrických autíček, ochazujících naší planetku, že? Ale bavme se teď o dalším čísle. To číslo je jedna. Jedna koruna. Natolik totiž majitele průměrně vyjde jeden kilometr jízdy elektrickým autíčkem, které ochazuje naší planetku. Jenže reálná cena je trošičku jinde. Odborníci totiž spočítali, že dodavatelé elektřiny při dobíjení autíček ochlazujících naší planetku provozují charitu. Aby odběratelé elektřiny pro tato autíčka zajistili dodavatelům alespoň náklady, musela by jedna kWh stát 40 korun českých průměrná spotřeba elektrických autíček, které jsou momentálně k dispozici na trhu, je 14 až 16 kWh na 100 km. Jeden kilometr pak tržně stojí 6 korun českých. Ano, přátelé, 5 korun z 6 dotujeme majitelům autíček, která ochlazují naší planetku, my majitelé jiných autíček a dokonce i ti, kteří nemají žádné auto ale mají doma elektřinu. Na nás si tak dodavatelé elektřiny hojí ztráty, které jim produkuje nabíjení elektrických autíček. Až těch autíček bude jezdit příliš, stejně dodavatelům nezbyde nic jiného, než ceny zvýšit na tržní realitu. Vzhledem k ještě vyšší poptávce po elektřině a současné cenové turbulenci je velmi pravděpodobné, že cena jednoho kilometru elektrickým autíčkem překročí časem i 10 korun za kilometr. Díky skvělé demokratické Evropské unii tak budeme platit nejen dvojnásobek za pořízení vozu, ale oproky například dnešní benzínové realitě v budoucnu až pětinásobek ceny za kilometr. To si samozřejmě mnoho z nás nebude moci dovolit a tím bude občanům umělými zásahy Evropské unie omezit na svoboda pohybu. Ale nebojte, zásadně být zelení. Svoboda je přežitek. Děkuji vám za sledování této reportáže. Tohle ale není všechno. Pokud si myslíte, že podobná videa mají pro vás informační či jakoukoliv jinou hodnotu, podívejte se na web www.incorrect.cz, kde najdete všechna videa z mojí tvorby. Dejte webu odběr e-mailem, ať vám žádné další politicky nekorektní zprávy již nikdy neutečou. Pod odkazem, který najdete v popisku, můžete samozřejmě zdarma zhlédnout celý díl politicky nekorektních zpráv z tohoto týdne.